Musíš ten ten kolíček jako nasrat tu gumičku do kolíčku. Ty nabíjeli kůž vždycky půl hodiny, takže... Já už vím, proč to bylo, na to měli ty pážata, vole. No. Já to nejsem. No teď se strčíš tu, jasně, musíš ten kolíček jako trochu povolit, aby se to opravdu dotýkalo. Tak, už se to opravdu dotýká. Tak pojď. Těsně vedle.